takže Rally Katovice. To, na co se díváme, je zbytek tréninkového vozu jedné pražské posádky. Jak to dopadlo, asi sami všichni dobře víte. Myslím, že bychom všichni asi byli rádi, kdyby takovýchto situací bylo co nejméně. Rally Ottawa Katovice 89 se jela ve dnech 11. až 12. srpna jako sdružený krajský přebor. Trať měřila 216 km, 8 rychlostních zkoušek o celkové délce 75 km. Benzín 2016.
Tlačit, ty vole. Ale Míro, umíme to, ano, tady máme na ladinu, vole. Strašnosti. To jako by někde tam odpřádá. Vyjde. To tě nenapadne v tu chvíli, rozumíš? Chceš to utáhnout a on to nejde. Jenom, to tě napadne.